jakých zdrojů se v té době čerpal inspiraci? V té době nebyl internet, takže to byly hlavně VHSky, byly to filmy z New Yorku, ale i z Evropy, a z Prahy neskôr potom. Pamätám si, že VHS, jak som nemal veľa, takže som nejaký New Yorkský film nahral cez moju stužkovú. Tá mi potom po rokoch chýbala, ale ten film bol stále dobrý, takže zase taký problém to nebol.